S trochou nadsázky chci začít otázkou, o čem si tak asi vyprávěli, nebo jak to vnímali lidé, kteří přišli po Ježíšovi uklízet to, co tam udělal. Když tam potom přišli sbírat ty stoly, zase dávali zpátky, třídili ty mince. Ten večer potom, co v nich zůstalo? Ježíš dělá velké gesto, rozčílí se, zpřevrací tam v chrámu stoly, vyhodí zvířata, nedělá to dokonce ani jenom svýma rukama, vezme si k tomu pásek, bychom dneska řekli, důtky z provazu. Je to gesto velmi silné, velmi násilné vlastně. A tak, protože nic podobného v evangeliu nečteme, tak je tu otázka, proč to Ježíš vlastně dělá. Co mu stojí za to, aby takhle působil. My jsme to četli z Janova evangelia. Jan na rozdíl od těch tří synoptických evangelií to dává hned na začátku Ježíšova působení. Vlastně, když skončí svatba v Káně Galilejské, což čteme rádi, protože to je takový milý zázrak, došlo víno, Ježíš promění vodu ve víno, tak jde do chrámu a tam se stane tohle bezprostředně na začátku jeho působení. A tak si můžeme říkat, proč? Kde se v něm bere taková prudkost? Vždyť my ho máme i tady na našich sochách, jako takového klidného, jemného, božské srdce, všechny objímající. A teď najednou Ježíš z dudky v rukou, kde je to možná bolelo, možná měli modřiny. Proč to zpřeházel? A myslím, že to je otázka, nebo že musíme vnímat tenhle kontext, musíme si to připustit, protože možná i v nás to má něco zpřeházet, možná to má něco, co je normálně klidného, kde jsme nějak v zajetých kolejích, tak nás to má trochu vyhodit. A možná to celé nějak odkrývá věta, kterou přitom Ježíš říká, možná spíš křičí, udělali jste nebo nedělejte z domu mého otce tržnici. Co to znamená? Židé v jejich náboženství poznávali Boha jako otce. Byl to Bůh, který si vyvolil Abraháma ze své iniciativy. Přišel k němu, oslovil ho, projevil mu svoji lásku a Abraháma to nadzvedlo ze židle, odchází, vydává se na cestu, mění svůj život, ale všechno je to odpověď na boží lásku. Podobně Mojžíš, když vyvádí Izraelce z Egypta, nebylo to pro dobré skutky Izraelců, ale byl to Bůh, který projevil své otcovství, to, že nezapomněl na svůj národ a to nějakým způsobem vybičovalo židovské společenství, že tedy vyšli v odvaze, kterou poznali právě boží láskou. Ale teďka už vidíme náboženství trošku jiné. Náboženství, které se pomaličku vrací v podstatě k pohanství. Postaví se chrám a začnou se oběti. Na tom by nebylo nic špatného, ale stále více tam proniká mentalita obchodu. Já se tady budu modlit, postit, dělat dobré skutky a ty tady Bože, protože se budu snažit o dobrý život, tak si zasloužím tvé požehnání. A to je přesně pohanství. Z náboženství, kde přijímám Boha jako otce, kdy přijímám věci jako dar, jako lásku, kterou si nemůžu zasloužit, se to pomaličku promění zase zpátky. V náboženství zásluhy, výkonu, oběti. Já ti tady něco, Bože, dám, budu se snažit o dobrý život a na konci ty mě pošleš do nebe za odměnu. Neboli udělali jste z domu mého otce tržnici. Dělám dobré věci, ale dělám je proto, abych uplatil Boha. Gesto a ta síla, kterou to Ježíš doprovází, značí, že nejde o nějaký detail, nejde o nějakou teoretickou otázku, o nějaké slovíčkaření. Ale pokud nastoupíme tohle, tuhle proměnu z náboženství daru, když to znovu proměníme do nějakého náboženství směny, obchodu, zásluhy, výhody, kdy si nějak zabezpečíme boží požehnání, tak tím přijdeme vlastně úplně o všechno.
A ono se ta změna neděje tak, že se tam sejdou náboženští představitelé a odhlasují to. Ono se to děje nějak tak pozvolna, možná skoro neviditelně. Možná, že ti lidé, kteří tam sedí u těch stolů, tak jsou překvapeni. Možná se to podobně děje i nám, že když budeme pozorní a dobře se podíváme na naši zbožnost, tak tam těchto prvků tohoto náboženství směny najdeme až. Kdy všechno nebo mnohé věci děláme pro Boha, já se tady musím ještě pomodlit a v neděli do kostela a potom nějak tak očekávám, že mi tedy Bůh bude žehnat. A to přináší i do našeho křesťanství tedy obrovský chlad. Takový ten výkon, tlak na výkon, porovnávání a hlavně máme pocit, že my jsme ti uvnitř, protože my se to aspoň nějak snažíme plnit, samozřejmě velmi nedokonale, ale potom jsou ti lidé venku, toho chrámu. To jsou ti lidé, kteří sem nechodí, kteří neobětují. A tady jako s nimi Bůh nemá co společného. Ale Bůh je Otec. On miluje každého, koho stvořil. Nezaslouženou láskou. A ta proměňuje nějakým způsobem. Tedy ne náboženství zásluhy a oběti, a náboženství daru. A to je něco, co je dobré čas od času si nějak znovu nechat nadzvednout, převrátit, abychom tady dokázali ty věci zas proměnit. Možná se někdy divíme tomu, proč o to naše náboženství tak málo lidí stojí, proč jsme tak chladní, proč se nezajímají o to, ale možná, že klíč je právě v tomhle. Také si všimněme, že v tom čtení je hodně emocí. Dokonce tam ti učedníci, když vidí Ježíše, tak říkají horlivost, nebo si vzpomenou na verš z žalmu, horlivost pro tvůj dům mě stravuje. To znamená, Ježíš horlí, Ježíš je plný vášně. Jak je to s námi? Náboženství směny, náboženství odměny, kdy furt Boha uplácíme, tak je náboženství výkonu, tak tam právě není moc ohně, moc vášně, moc horlivosti. Je tam možná hodně přísnosti. Když bychom chtěli prožít postní dobu v tom náboženství, kde se z domu otce stala tržnice, tak řekneme, no tak normálně si kupujete 2 holuby, tak teď kupte 4. Normálně se modlíš 1 růženec, tak v postní době 2. Normálně chodíš 1 za týden na mši, tak 2x. To je přesně to, kdy se pořád snažíme nějak Boha uplatit a máme přitom pocit, že tedy Bože, teď jsem udělal trochu víc. Ale naše mše svatá se jmenuje Eucharistie. To znamená díků vzdání. Všechno to začíná tím, že si stále hlouběji uvědomuju, že Bůh mě obdarovává, že mi dal život, že mi dává dnešní den, že mi nezaslouženě dává věci k mému životu. A v síle toho potom procházím, a ne, že žiju pasivně, ale v sílu toho se snažím proměňovat místa, kde žiju, svoji rodinu, místa, kde právě už to všechno tak nějak umírá, kde je chlad, tak se snažím proměňovat horlením, vášní, aby se tam ten život nějakým způsobem zase vrátil. Takovou, ještě můžeme si to ukázat ještě na jednom detailu. Zkoušeli jsme to s dětmi ve škole nebo se studenty ve škole tento týden. Schválně, když bych se vás zeptal, ale nedělám to, je to řečnická otázka, jaké je první nebo čím začíná 10 božích přikázání, tak si myslím, že odpovíme všichni tak, jak jsme se to učili v hodinách náboženství. V jednoho Boha věřiti budeš. Ale ten text, který jsme dneska četli, kde to desatero je, tak začíná úplně jinak. A my jsme si to tak v klidu vynechali, ale zdá se mi, že to je podobné, jako když bychom vynechali předznamenání třeba hudební skladby. A něco, co má být durové, co má být plné srdce, lásky, tak se nám nějak propadá pořád do nějakých molových tónin. Tam se přece říká, Bůh vyhlásil všechna toto přikázání, dvojtečka. A teď to tady začíná. A co tam je? Já jsem Hospodin tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. A potom přichází.
Nebudeš mít jiné bohy mimo mě, neboli teda, jak my říkáme, v jednoho boha věřiti budeš. Proč jsme to zapomněli, tu první větu? To je přece naprosto zásadní. Já jsem Hospodin tvůj Bůh, který tě vyvedl z egyptské země, který pro tebe něco udělal, vyvedl tě, namáhal se, projevil ti lásku. Jsem Bůh Otec, který si všiml tvého utrpení. A tak prosím, odpověz na to, takže budeš ve svém životě se snažit ctít, nezávidět, nelhat, nekrást a tak dále. Všechno je to odpověď. Odpověď vděčnosti. My nejsme náboženství aby, ale náboženství protože. My to desatero neplníme proto, aby nás Bůh vyvedl z otroctví. Já nemám postní dobu proto, abych prožil hezké Velikonoce. Ale já jsem objevil, že jsem v nebi, že mě Bůh vykoupil, že pro mě něco dobrého udělal, a tak proto se snažím žít jako v nebi. Proto se snažím k druhým chovat jako k sestrám a k bratřím. Ne, abych se tam dostal, ale protože jsem se tam dostal Ježíšovou láskou. A to je veliký rozdíl. A je to přesně to, co Ježíš říká. Nedělejte z domu mého otce tržnici. Nevynechávejte v desateru úvodní větu. Nedělejte z náboženství, z křesťanství náboženství zásluhy. V liturgii máme, a tím už končím, máme takový detail, to naše jedna paní profesorka v Římě často to tak jako říkala s takovou nadsázkou, za chviličku zvedneme hosty a řekneme, hle, beránek boží. A my všichni odpovíme, ne, pane, nezasloužím si, abys ke mně vešel. Ale tohle nezasloužím si potom musí být, i když si k tomu svatému přijímání jdu. To není tak, že potom si někdo zaslouží a někdo nezaslouží. Někdo k tomu přijímání jde a někdo tedy nejde, protože on, Bůh je láska. Bůh mi dává něco a já si to nemůžu zasloužit. Prostě nemůžu si to zasloužit. Ani zpovědí. Není to tak, že se vyspovídám a tak můžu jít k přijímání. Já se zpovídám proto, aby ve mně ta boží láska mohla působit. Z vděčnosti za to, že mi Bůh odpustil mé hříchy. A to je pak úplně jiná zpověď. Protože jsem poznal, že jsem boží náruči, tak mu začnu vyprávět o svých hříších. Ne naopak. Já ti tu odvyprávím moje hříchy a ty doufám, Bože, že mě vezmeš do své náruče. Je to maličkost, ale úplně to mění perspektivu. A tak kdybychom náhodou si na ta čtení, která jsme dneska slyšeli, vzpomněli ještě večer, tak jako ti služebníci v chrámě, když to tam po Ježíšovi sbírali. Nechme si to rozházet v našem srdci. Jsou to zajeté koleje, které Ježíš prostě zpřevrací. Tak si na to nějak zkusme vzpomenout. Ať každý úkon, který děláme každý den, ať vždycky začne vděčností. Pane, děkuju za to, že tě znám a že už teď mě vysvobozuješ. A v síle toho prosím, ať proměňuji svůj život, svoje sobectví, svoje vztahy, svůj pohled na svět.